Bohemka je moje dětství, vlastně začátek vlastně od 5 let. Jsem sem chodil do Dělovíčku na Tondo Panenko a ty kluky. Velký zápas, kde jsme porážili Ajax Amsterdam s Jirkou Ondrou ještě, a tady dneska můj soused na baráku, takže tam vždycky vzpomínáme. Vlastně celý můj život, dá se říct. Vlastně je to velká motivace mýho života, obrovská chuť do života a prostě povinnost tady byl každý zápas. Bohemka je nedílnou součástí mýho života. Od 4 let mě táta poprvé vzal na Bohemku. Táta pocházel z Vršovic a pro něj to bylo jedna z možností, jak upíchnout dítě někde na 2 hodinky, aby nezlobilo. Protože ten sport ve mně byl nějak zakořeněný, tak se mi to líbilo a už mi to zůstalo. Bohemka samozřejmě pro mě dneska znamená už srdce, život. Prostě jsem propadl absolutně a žijeme tím všichni, nejenom já. Je to prostě pro nás další sestra, dcera, no, prostě všechno. Bohemka je pro mě život, no, jako ta historie tady dejchá. I lidi, co vlastně nefandí Bohemce, navštěvují ten stadion tady, tak první, co vždycky zmíní, je to, že ta atmosféra je tu cítit, že tu je rodinný klub, přátelská atmosféra a že to z toho stadionu vysloveně vyzařuje. Pojem Bohemka, Bohemian, znamená pro mě vzpomínka na mládí, kdy jsem tady od svých 12, 13 let začal chodit. Pojem Bohemians pro mě znamená místní patriotismus, kdy je vidět, že fanouškové Bohemky dokázali svým úsilím zachránit stadion. A jako starosta, který podporuje místní patriotismus, tak je to příklad toho, jak by to mělo vypadat. Bohemka pro mě znamená podstatný kus života. Začal jsem sem chodit někdy ve 14-13 letech a od té doby tady vlastně mám velkou partu kamarádů. Prakticky s každým druhým se tady od vidění člověk zná. Je to opravdu nějak po tomhle způsobu rodinný klub. Takže znamená to pro mě kus Vršovic a kus života. Jsem rodilý Vršovičák a nedovedu si představit, že by tady ten klub nebyl, a podle mě je to součást této čtvrti a tím, že jsem tady narozen, tak i součást mě. Já jsem měl tu možnost zažít Bohemku úplně od začátku, když jsme začínali na hřišti, jo, řekl bych, když to přeženu, v obyčejných tričkách o Vietnamců, začínali jsme v 3. lize, sešlo se nás tady 30 hráčů, kteří jsme se tady ucházeli o angažma a začali jsme úplně v obyčejných podmínkách, jo, mezi tím ten fotbal se tady někam posunul. Dneska děláme rozhovor po zápase se Spartou, jo, což byl hned po znovuzrození vlastně sen všech fanoušků a všech nás, jo, takže pro mě to znamená moc.